Příznivci vážné hudby mohli v pátek 20. července navštívit koncert staré hudby v rámci projektu Hudebních lahůdek v dlouhém sále Bučovického zámku. Pořad Plesír maské, francouzské rozmary a italská vášeň v barokní hudbě uvedl Radovan Válek, který společně s Miloslavem Klementem a Janem Čižmářem stál u zrodu koncertu tohoto žánru. V úvodní skladbě Svita číslo 1 C-dur od Marina Marese se představila na traverso Marta Kratochvílová, na teorbu Jan Čižmář a na zobcovou flétnu francouzský umělec Marc Hervieu. Ten také představil jednotlivé díly skladeb. Dále zazněly skladby Michela Montecléra, koncert číslo 2 E-moll, Arcangela Corelliho, sonáta C-dur, opus 4, číslo 9. Dílo Martina Bittyho, sonátu číslo 5 C-moll, představil Jan Čižmář. Tyto sonáty jsou triové sonáty, nejsou to solové sonáty, které jsou úplně ty nejvirtuóznější. Tyto sonáty byly myšleny především pro společné hraní dvou přátel v kruhu vašich přátel, takže myslím, že jsme tím přesně ve správném kontextu, ve správném místě. Ale přece jenom samozřejmě nějaké virtuózní schopnosti. Původně jsou psány pro housle, ale byly vydány v Londýně, byly vydány v Amsterdamu, byly vydány v Římě, bylo to velice populární, něco jak dnes. No, tehdy nebyly nahrávky, nebyly se většinou na televize, takže publikovaná náhodná tisky sloužily k tomu, aby se lidi začali bavit a toto patřilo k tomu opravdu nejvíce rozšířenému, čím se vydávalo. Po Bittyho sonátě zazněly dále skladby Marca Marese, Svita číslo 2 G-moll a Leopolda I. Svita G-dur. Marc Hervieu během koncertu okomentoval své pocity z návštěvy zámku. Koncert umělci zakončili skladbou Arcangela Corelliho, sonáta F-dur, opus 3, číslo 1 a malým přídavkem.